Ztratila ta holčička. Víš už taky. Kamilko, dala si ty kapesníky k té svíčce. Stačí kousek a budeme vlád tady jak... Tati, ochutnej ten malý. Ochutnej ho. Ale buďte stýcha, jo? Buďte stýcha. Jak se odborník na bydlení kouká na vany uprostřed koupelny, je to uslyšíte v našem radním magazínu už zítra od 5 do 10 hodin. Poslouchejte Impuls. Ne, toho, tak to teda ne. To ti zakazuju. To ti zakazuju někam dávat, nebo ti ty rožičky omlátím. Cítíš, jak se pálí to máslo, které se prostě... Každou sobotu a neděli nás cestovatelé Rádia Impuls Jirka Kolbaba. Pozor, co se stane, když na ty jednokolíše se používá vlaky. A zastaví proti sobě. Oni normálně zdvihnou tu diskutu, žijí vedle silnice a udělají tu nápravu, všechno to rozmontují, projede ten vlak, ten větší, těžší a zase to složí zpátky na ty koleje a pokračuje se dál. Dejte si, jsou dobrý. Nejkrásnější vzpomínky i situace. Opravdu jsem byl několikrát. Metrů, 4, 5, 6 metrů. Nakonec.